Ježiš, já tě zabijem. Já si beru tady ten kartáč. Kajuška. Čau. Neptám se tě. Já ji teda vyčistím. Dneska je vlog u koní, možná nevím, jestli se bude jezdit, ale já si helmu nechal. Au, jsem ji švihla, co jsem. Nevím, jestli si helmu, no, helmu jsem nechala domů. To je můj baby. Dobrý. Předtím jsem ji taky čistila. Hod teda, nebo jí, já nevím. Kajuška nebo Karel, já nevím. Já tu hlavu vyčistím potom, to mě nezajímá.